Tak jsem zvědav, jak to vypadá u Lidlu. Mokrá sedačka, mokrý trencle. Zapneme si auto. 40% nám to píše na stav, na stojanu. A já si budu muset dojít někam na záchod, tam někam do křoví asi. Pokud možno, aby tam nebyla už řeka. Takže já jdu. Tak stále nabíjíme 16 kW, 15 kW asi. Já jsem si na sebe oblíknul všechny ty modrý, mokrý oblečení. Už to není tak zlý, protože jsem si ty kalhoty vyždímal. Vypadá to normálně, vypadá to, jako kdyby to nic nebylo, ale vyždímal jsem si z nich půl kila, půl litru vody, možná litr vody. A jak vidíte, tak u Lidlu je volno. Když se koukneme do toho, tak vlastně ani moc aut tady není, protože tu nabíječku udělali velice chytře, úplně co nejdál od vchodu, aby to prostě ty lidi nelákalo, ne jako u toho Mekáče, kde to udělali vlastně na tom parkovišti nejblíž k Mekáči, i když tam ještě jedno parkoviště u Mekáče, nebo v Hradci u Mekáče, kdy to dělali úplně u těch stolečků, co tam mají. Takže asi ty lidi fakt jako tam nadávají, že proč tady musí být to prázdné místo pro ty elektroauta. A už tam nemůžou oni stát. Jsme tam přijeli teda u Hradce, v Hradeckém Mekáči jsem byl jenom jednou. A to bylo brzo ráno, takže neměli otevřeno, takže to bylo fajn. Ale pak se to parkoviště tak naplnilo, že jsem nebyl schopen pořádně ani vycouvat a někam se uklidit. A to já jsem takový slušný, že potom, co jsem to nabil, a když jsme tam ještě furt jako byli, tak jsem ho šel uklidit a přendat někam jinam na parkoviště. No, 59 na stojanu, 56 tady. A nám to píše, že by se měli 73% a budeme mít 73%, tak by se měli dojet na Ústeckou z 20%. Tak já si to teďka celý replánuju. Od teďka zruším celý plán. Starting point, tady tam jaké zrušit. Tady dám znova Ústecká. A nastavím si tam jednu věc, a to je, že bych chtěl dojet battery chargers, že bych chtěl dojet aspoň se 30%, a tady ho nastavený 10%, destination arrival 30% aspoň, a zkusíme to, co nám to najde. A měli bychom nabíjet v Brandýse. To je prostě jako tenhle ten software je úplně zmatený, protože on ví, že stojíte na nabíječce, nabíjíte a stejně vás pošle na jinou nabíječku. A největší vtip je, když vyjíždím třeba, jsem si napsal tu trasu tady na tu Ústecko a pak jsem si napsal, že chci jet zpátky domů a dal jsem si co nejméně nabíjecích bodů a ono mi to našlo první nabíjecí bod Mladý Boleslavy a řeklo, že tam nedojedu, protože tam budu mít minus 60%. Jo. A Praha je plná nabíječek, takže občas má jako pocit, že i když si nastavíte, protože tam bylo nastavené, že auto má 18% a já jsem řekl ručně u toho startovací bodu, ne, auto má 80%. A ono to takhle blbo, takže teďka mi to jako píše, že z 58%, což teďka máme, 58%, takže jako musíme dobít ještě 4 kWh
aby jsme dojeli s 30% na tu Ústeckou. To znamená ještě 4 kWh vůči teďka. Tady máme 7,9, takže bychom měli mít 4, bychom měli 12. To znamená, tady bych to měl nabíjet na 100%. Ale do Brandýsa ta zajíčka je tak strašně nechutná, že nechápu, proč mě prostě někde nenajde něco na Praze. Prostě, jo. Třeba v Letňanech. Jo, dojedu do Letňan 10% a tam to dobiju do 40% a přijedu k tomu Bauhausu, jestli vůbec přijedu, je 8 hodin, to jsem zvědavej teda, do 9 tam. Takže já bych už jako žádnou další zastávku neriskoval, protože na každý zastávce to je prostě o 5 minut zajíždka, 5 minut zapnutí nabíjení a vypnutí nabíjení zase odjezd. A zkusil bych to jako dotlačit tady, s tím, že asi hodně snížím větrání tady, abych tu teda jako teplo měl, ale aby to nežralo, teďka to žere konkrétně 2 kW z toho výkonu, který nabíjí, mi to žere do topení, čili dost možná, že to topení v rámci spoření úplně vypnu. Proužek zmizí. A to dobíjí zase 16 kW, jo. No, to je rozdíl. To je ten problém v tom, že ten stroj si bere z ty nabíjecí stanice to, co chce baterie, a pak toho kus vrazí do topení, jo. Takže jako špatně to mají udělaný chlapci z Japonska. Tak teď aktuálně mě to ukazuje, že bychom do Ústecký dojeli přímo cestou s minus 1%, to znamená 8,4. Takže to, co chceme mít tam jako rezervu, co teďka nabijeme od 8,5 kWh, tak budeme mít jako rezervu tam. To znamená, když to nabiju na 10,5, tak budu mít rezervu 2,5 kWh. Což je, myslím si, dostatečný, protože tam je těch nabíječek po Praze mraky. Takže tak. Takže vyjíždíme, já si nastavím 22 stupňů, vzduch si dám jenom na nohy, a vnitřní oběh a jedem. Takže to byl takovej trade-off mezi tím, jestli nabíjet tam díl, anebo tady někde v Praze, anebo to zkusit dojet, ale já jsem se překouk, že mě to nabízelo ještě nabíjení v Brandýse, takže by mě to tam, kolik máme, ještě 7,5 kilometrů to tam je a jako máme 4 kWh, tak jako bychom tam teoreticky mohli dojet. Cestou máme Kaufland, kde můžeme nabít poměrně blízko odtamtud, takže já si myslím, že to zkusíme se tam dostat a pak zpátky dojet k tomu Kauflandu. Uvidíme, jak to půjde. V autě to smrdí jako v bažině, protože se tady odpařuje ta voda z ty bažinatý řeky, ale vidíte Bauhaus. Stihnul jsem to 9 minut před zavíračkou, takže mám nakoupený, co potřebujeme. A my vycouváváme a jedeme domů. Já si tady pokusím najít najít navigaci, destinaci si dáme home a jedem a pravděpodobně nám to nabídne nějakou nabíječku tady po cestě. Co nám to nabízí? Nabízí nám to tady nejbližší Kaufland, který jsem vynechal, když jsem jel sem, protože jsem si říkal, že tam nakonec dojedem. Na tachometru 8 km ke Kauflandu je to kolik? Ke Kauflandu je to 3 km, no, takže jak se říká, plenty. Tak jedem. Tak míříme někam ke Kauflandu, máme 8 km dojezdu, což je 23% state of charge, jo. To je, si vezměte, že 23% baterie je pouhých 8 km na dojetí. A je to pouhý ani ne 3 kWh. A já už tam za chvíli budu, ještě kilometr někde tady v něm bej Kauflandu, něm je nabíjecí stanice Česu, takže to tam zapíchneme, naplníme to na doraz, já si tam zakempuju. Mám teda hlad, nemám nic k pití, nemám nic k jídlu. Jsem mokrej,
spadl jsem po pás do vody, ale to se všecko dá přežít. Blbý je, že to auto možná bude smrdět. A uvidíme. Mám jet straight na roundaboutu, ale tady je roundabout s semaforama, zvláštnost. Neznám takový zajímavý super věci, ale asi jsem dlouho nebyl v Praze. A máme nabíjet na 79%. A my nabijeme asi víc. I když do ty Boleslavy to není zas tak daleko, že jo, odsaď. To byl první výjezd. A my jedeme tady tudy někam. Zkusme to. Tak, já si zapnu auto. Tyjo, nabíjíme 45 kW, to jsem ještě neviděl. No, teplota baterie je 23 stupňů, tak to chápu potom. Už jim to brzo přijde, to přejde, jakmile budeme na 50%, tak zase to bude někam někde mimo, takže teďka z těch 24 kW odebereme nějaký věci na topení. Já bych si pustil tady dovnitř vzduch a pořádně si to zahřál na 22. Ale topení nám netopí, což je zvláštní. Netopí. A jako teplo z něj jde. Ale tenhle ten tady neukazuje žádný výkon do něj. Že by bylo přehrátý? 36 kW. Teď už jenom 36 kW do baterky. Já si asi sundám zase ty mokrý kalhoty, že jsem byl v krámě a začíná to tady jako smrdět jako v nějakým domově pro bezdomovce. Vysušuju tady sedačku topným tělesem, ale ona topí jenom na zadku a tady vepředu jako je mokrá. Čili ty ponožky spíš dáme dozadu. A uvidíme. Tady je vepředu mokrá, no tam to netopí. Tady je to provoz jako v nějakým Václaváku, no jo, teď jsme v Praze. Furt tady chodí lidi. Už máme 33. Stále u Kauflandu, nevím, kde to je vlastně. To je jedno. V Praze. Někde v Praze u Kauflandu. Nabití 85 a 85,6 tady. Ono kolem 80% se ta hodnota, která je na displeji, srovná s tou hodnotou, co je na stojanu. Nechápu. Předtím to na stojanu ukazuje daleko víc, než tady na... Takže už jdeme zpátky. A já jsem nabil na úžasných 90%. Už máme 83 po nevím kolika kilometrech. Hned to zjistím. V 6 kilometrech. Spotřeba je zatím 165. A já jedu nějakých 80, bych mohl už jet tady na dálnici, bych už možná mohl jet stovkou, tady nevím, jak je to povolený. A míříme zpátky, cíl je nabíjet pouze v Mladý Boleslavi a pokud to nevyjde, tak v Brandýse. Mně to teda jako píše, že do Boleslavy přijdem s 10%, což je ideální. Kdyby se to tak stalo, bylo by to super, protože máme jakoby ještě 20 km před Boleslaví nabíječku, takže bych viděl, jestli tam dojedu nebo nedojedu. A když bych tam dojel s 10%, tak jako super. Ovšem 10% v tomhle autě je asi 1,5 kWh a to je poněkud, řekl bych, poněkud málo. To už je stav, kdy nasazuje takzvanou želvu. Že fakt by to chtěl nějakou větší baterii, ale zatím vidíte, že se s tím dá dojet do Prahy. Sice s nějakým zdrženíčkem, ale jasně, kdybych si tam dal 40 baterii, tak dojedu do Prahy na jedno nabití. Tam si 10 minut frknu a pojedu zpátky. V tom je ten rozdíl a
A vlastně není co k tomu dodat. Každý si to sám přebere, jestli to má smysl nebo nemá smysl. Pro mě to teď smysl do příštího roku nemá pořizovat do toho baterii. Jestli slyšíte plácení, tak já se plácám do stehen, protože moje kalhoty jsou opět tady položený na sedadle, který se vytápí, a dal jsem přednost tomu sedění tady v trenkách, protože přeci jenom trenky už mám suchý a kalhoty byly mokrý a schoby to strašnou dobu. A myslím, že už je to docela v pohodě, topím si tady na 24 stupňů. Už máme 80% jenom, ujeli jsme 9 km, takže za 9 km 10%, takže kdybychom tam měli 100, tak bychom byli teoreticky 90 km. Dnes to tam nebylo, takže vyčteme 9, takže to 89. 10% dole nemůžeme použít, takže to je 80, nevím. Každopádně spotřeba je 166 a já to zase vypnu, dám na baterii na nabíjet, protože mám tu kameru úplně vybitou. Nastavím tady nějakou jinou cestovní rychlost. Zkusíme jet normálně stovkou, jako normálně pro někoho by to mohlo být pomalý, ale pro mě to je normální cestovní rychlost. Vidíte, jedu stovkou a ještě mě předjíždějí vpravo. Akorát ty světla bych chtěl trošku dál se řídit, ale nevím, jak se ty ledkový světla seřizou, umím je dát jako blíž. Potřeba bych je dát ještě dál, nejdou. Kdybych si dal dálkový, tak na mě asi možná nikdo moc zblikat nebude, protože ty svítě jako když nemůžou. Tak, jdu nabíjet zase kameru. Tak, právě jsme minuli Benátky, nebo co to je, a Lidl, nabíječku zdarma. Do Mladý Boleslavy zbývá 16 km. Na tachometru je 19 aktuálně. A stejný číslo mi tady ukazuje Leaspy, což je okamžik, kdy začne želva a za 9 km nám to vyhlásí stav nízké baterie. Takže přijedeme do Mladý Boleslavy úplně akorát, si myslím, takovýma 20%. No, mi to tady odhaduje 17. V nejhorším případě snížíme rychlost, protože já to tady svištím 106, což znamená, že to má spotřebu kolem teďka do kopce, jestli to dobře vidím, 30 kW. Z kopce to má nulu většinou. A aktuální spotřeba je 173. Jestli to chcete s jednotkama, tak samozřejmě watt hodin na 1 km. Ujeli jsme 41 km. A spotřebovali jsme 7 kW a ještě 5 kW máme v baterii. Takže už 40 km neujdeme, ale těch 16 km je tady podle auta do vyhlášení stavu nízké baterie. Leaspy to odhaduje na 6,9 podle spotřeby, kterou si počítá. Aktuálně se mu pohybuje mezi 175 a je 177. Prostě jakmile jdete trošku do kopečka, tak se to zvyšuje, jakmile jdete z kopečka, tak se to snižuje. A do Boleslavy zbývá kolik? 13 km. Takže já myslím, že akorát zase někde Boleslavy na sjezdu nám to vyhlásí stav nízké baterie, což znamená zhruba dojezd 15 km, 10 km. Záleží na tom. Teďka jako samozřejmě to ukazuje méně, protože jdeme jako blázni. Pro někoho možná 105 není bláznoství, ale pro tady to auto docela jo. A těch 14 km je jakoby celkový dojezd. Jo, to je celkový dojezd. Za 4 km nám to vyhlásí tu hlášku. To znamená, bude mít do Boleslavy zhruba ještě asi 5 km. Vyhlásí to na 30%. Kdybych jako teďka ubral na nějakých 80 km za hodinu, tak možná dojedeme do Boleslavy i bez hlášky. Ale vidíte, že to je jako ty procenta mizej. Tady to je poslední kopeček, pak už je klesání, takže zase je otázka, jak se to bude chovat v tom klesání. Takže teďka v tomhletom kopečku nahoru nám to asi poleze pěkně dolů. 35%.
16% budeme mít tam odhadovaných. Původní odhad byl něco jako 3% nebo 5%. Jsem jel asi pomalej, možná kdybych jel těch 110 km za hodinu, tak by to bylo možná jinak. Ale takhle je to prostě tak. Tak mi zítře, ale to je sčítaný výlet, teď mě asi moc ne. 32,1, když rozsvítím, tak možná to bude vidět. 31,8, 10 km dojezd, 9 km nám zbývá do cíle. Takže to není úplně jako úplně super, takže já prostě teďka snížím rychlost na 80. 95, takhle. No a uvidíme. Protože těch 106 bychom tam asi nedojeli. Ono to teďka bude samozřejmě z kopce, takže možná před Boleslaví se zase budu moc přidat. Uvidíme. Teďka jak jdeme z kopce a jenom 95, tak už nám naskočilo zase dojezd 9 km a do cíle už máme jenom 6. Takže ten gom na palubní desce je skutečně gom. A tady ten, to, co tady ukazuje Leaspy, je v podstatě taky gom. Ale jako to nejde tak brát, protože jsme jeli 110, nebo 105, 106. Ta spotřeba byla výrazně větší, než je teďka aktuálně. Když se podíval, jaká je aktuální spotřeba, je teďka jenom 84. A poslední jako asi minutu je 181. Což je teda jako hodně. To nevím proč. Každopádně nám tam zůstává 9 km, co jsme si jeli tady z kopce a my máme už jenom do cíle 5 km. Takže tam přijedeme s nějakýma... To je nějaká složitá situace. S nějakýma... Nevím kolik. 20% má. A můžeme si dovolit jet zase stovkou. Musíme jet... 95. Na tomhle autě je trošku blbý to, že vy když dáte nohu z plynu, tak potenciálně se vám rozsvítí brzdový světla v okamžiku, kdy on začne rekuperovat. Pokud začne rekuperovat nějakou větší silou než něco, tak se rozsvítí brzdový světla. Ono to vypadá, jako když vybrzdujete někoho, před koho se zařazujete, protože já prostě jenom dám nohu z plynu a čekám, až to tempomat chytí na nějakou takovou rychlost, kterou to má. Takže 8 km. Dojezd podle auta, 25% v baterii, 3 kWh v baterce a my máme 3 km, naprosto v pohodě. Tak, blížíme se k sjezdu Mladé Boleslavy. Svítí nám tady všechny možné kontrolky. Spotřeba, teda dojezd 7 km. Baterie 22%. Teďka si tady jako nabijeme. 22,2. Asi moc ne. 22,4. Ojojoj, nesmíme moc rekuperovat, protože jsme si to dobili dřív, než dojedeme do nabíjecí stanice. To ne. Tak tady Mladá Boleslav, zbývá 500 metrů. Tady máme 7 km dojezd a 2,7 kWh. Já musím zůstat takhle vpravo, rovnou včetám se k dvěma údenem na výpisnici McDonaldu a v té kásce spolu něco pomyslím, nevím, jak to dělám. Tak, jdu tam, čekaj, jsi McDonaldu, co jsi musel? Super. Zde se chci musel? Takže 21%. No, teď to zase nabijeme naplno a půjdeme. Pojedeme domů.
23% na statenu. Já si zase zapnu auto. Vypnu světla. A nabíjíme kolik? 40, 45 kW. To jde, ale jako to bude tak do 40%, do 30% a na 50% už budeme mít 15 a na 80% už nějakých jenom 10. Baterka má krásných 29 stupňů v té nejteplejší části, což myslím, že je jako OK, to dosáhneme takových 30 stupňů maximálně, teda 35 stupňů maximálně, no už to leze, 30,1. On to ze začátku poleze a pak už to bude zůstávat, jak ten proud bude klesat. Tak já jdu někam tamhle dozadu opět spadnout do řeky na záchod.